Ano. No. Ne. Si, signore? Ano, pane. No, signore? Ne, pane. Si, signora? Ano, paní. No, signora? Ne, paní. Dove siamo? In Italia. Kde to jsme? Itálii. A kde vám to? No, signora, ne, paní. Co říkáte? Říkám, prosím, že to nespadne, já nikdy nic nerozbiju. Já vám říkám, že to spadne. Ne, nespadne. Co to máte na obličeji? To jsou, prosím, šlupky od okurek, aby mě nebolela hlava. A také v pletě jemnější. Běda vám, jestli něco rozbijete. Ne, někde pak. Máte štěstí. Co jsem vám říkala? Že to spadne. Zaplatíte 37 talířů. 35. 37. 35. 37. 37.